Jo, se mi líbil hodně, bylo to nádherně připravený, bylo to samozřejmě ve stylu UEFA, musím říct, že jsem dostal už spoustu ohlasů z UEFA, samozřejmě ze sekce ne z ženského fotbalu, ale od jiných lidí, kteří dosledovali na UEFA.com, to znamená, je to fantastická propagace České republiky, našich měst, fotbalové asociace, kraje, co jméno to pojem, silní mužstva, tradiční fotbalové země, bude to pochopitelně pro naše děvčata těžký úkol, ale věřím, že vyprodáme ty domácí zápasy České republiky a že s domácí podporou se popereme o co nejlepší výsledek. Tak se Španělskem jsme hráli v první kvalifikaci a myslím si, že jsme odehráli hodně slušné utkání, i Španělé nás chválili, dokázali jsme dát i gól, takže za mě spokojenost. Francie je to top tým, myslím si, že nejspíš vyhrají Euro, je to můj tip. Takže uvidíme, ale taky dokázali jsme jim dát gól a první poločas jsme odehráli velice slušný. A Itálie, uvidíme, co čekat. Nemáme s nima zkušenost teď momentálně, takže uvidíme. O, tak já jsem spokojený, už před losem jsme věděli, že ať bude vylosovaný kdokoliv proti nám, tak to bude složitá skupina určitě, ale Francie asi minulý vítěz, Španělsko, výborný manšaft a Itálie, jak bychom, takže skupina obrovsky atraktivní a velice silní soupeři, ale budeme se určitě těšit a uděláme maximum, aby jsme je potrápili. Zkušenost zajímavá, musím se přiznat, že jsem byl opravdu docela nervózní, ale i když ten los nebyl takový asi, jak by si holky přáli, tak si myslím, že je tady ty lidi poženou a že budou moct udělat nějaký úspěch. Kapitánka mi řekla, že bych si přála Itálii, což se mi splnil hnedka v prvním míčku a pak už to bylo bohužel asi pro ně těžší, ale bál jsem se i s trenérem a i s holkama, takže ti řekli, že si nemůžou vybírat, že tam všechny ty mužstva jsou silné. Mají první zápas s Francií a věřím, že přijde hodně lidí a že holky to nakopne do toho turnaje, aby prostě uspěli. No, já si myslím, že nebude lehké ten turnaj vyhrát pro naše fotbalistky, ale myslím si, že to už vyhrá Moravskoslezský kraj tím, že vlastně můžeme takovéto mistrovství Evropy uspořádat. Takže já to beru jako opět další výzvu a další signál toho, že tady se dějí zajímavé věci a sport mezi ně určitě patří.